Hokej zrychlil a na klasické rány golfákem už není moc času. Hráči tvrdí, že při střele od modré dominuje rána zápěstím. Tak jsme ji otestovali, kdo dokáže trefit magnetické terče v brance. Je tu další disciplína extraligových nej. Snažím se mířit, vlastně soustředil jsem se na to své oblíbené místo a všech těch pět tam prostě šlo, ale bohužel to nešlo úplně do toho růžku, ale ta konzistence tam prostě byla. Snažil jsem se mířit na to jedno místo, ale bohužel jsem to nedal tak blízko až k tomu terči. Myslím, že to je jako hodně těžký, fakt vystřelit úplně na té modré čáře nebo lehce to, ale je to trošku jiný jak v zápase, že někdy se to povede, někdy ne, teď se mi to nepovedlo a to se stává, no, tak budu muset na tom zapracovat, ať je to třeba příští rok lepší. No. Chris Martinet jako první trefil jeden terč, ale čas na vypálení pěti puků měl nejhorší a tak končí 12. It's definitely not easy. Rozhodně to není snadné, já dal jeden z pěti pokusů, není to nic úžasného, ale jsem rád i za ten jeden. Pokud někdo dá dva, tak to je hodně dobrý, ale myslím, že ani pro nás profi hokejisty to není jednoduchá záležitost. Pro hockey players it's not that easy. Tak tady člověk na to má trošku čas, takže ale i tak je to těžký, no a pak v tom zápase ta hra je rychlá, takže nějaký čas na to mířit přesně tam úplně není a jednoduchý to není. Tak je to těžký v tom, že jsme to ještě nikdy neviděli, nikdy jsme to neskoušeli, takže vlastně člověk to tady zkusí si jednou na nečisto, dvakrát potom, že se to počítá, takže určitě si myslím, že kdyby si to člověk možná týden zkoušel, tak trefí aspoň 2-3 terče, ale takhle si myslím ten 1-2 terče na nějakou náhodu, že se dají trefit. No, je to vždycky o kousek, ale dá se to. A jak Michal Plutnar využívá střelu zápěstím od modré přímo v zápasech? Člověk jako periferně kouká, kde ta brána je, ale snaží se nějak obstřelit, že většinou teďka v tom hokeji, že jo, všichni to vyžadují trenéři, aby se blokovalo co nejvíc. Ty hráči, ty útočníci jsou v tom hrozně dobrý, takže spíš obstřelit toho prvního hráče a trefit nějakou hokejku nebo prostě ten prostor té brány. No.
pořadí možná nejtěžší disciplíny má v grafice tuto podobu. Při rovnosti úspěšných pokusů rozhoduje rychlost. Pěti vypálených puků a tu měl zatím nejlepší obránce energie Karlovy Vary Michal Plutnar. Sundá někdo příště dva terče? Nechte se překvapit, za týden vás ale čeká tradiční střelba brankářů přes celé hřiště. Můžeme prozradit, že nikdo nezůstal bez gólu. Sledujte nás na Hokej.cz, YouTube kanálu Hokej.cz a facebookovém profilu Tip Sport Extraligy.